Ahoj, ahoj, já jsem Dežo. No a dneska se podíváme na tank, který se na mém kanále ještě neobjevil, a to je desítkový baťák. Bylo to jedno z mých prvních desítkových medek, nebo obecně desítkových tanků, myslím, že jsem Leoparda měl před baťákem. Takže už ho mám v garáži delší dobu. On už má asi nejlepší časy jako za sebou baťák, jo, v časy, kdy byl jako asi nejlepší zásobník. V dnešní době jsou na týru 10-4 zásobníky, rozhodně, jako 100% můžu říct, že mě to baví víc než Pročeto, to jako bez pochyby. TVPčko mě baví víc, Karo jsem nehrál, takže to nevím. Něco k tomu tanku. On je dost pohyblivý, pancéřově, je to papír, občas ten horní plát něco dingne, jo. Pokud tam ta rána přiletí fakt jako velkým úhlem, nebo že vy třeba suláváte, tak horní plát je něco, co může dingnout, případně nějaký jako úhly na věži, ale horní plát je něco, co možná bych řekl, že to dingá víc než TVPčko, jo. Ten pancíř toho bata je takový jako troll, že si všichni myslí, že na něj nemusí mířit a právě jako míří na auto a často právě trefí ten horní plát. Mapa je Minsk, po dlouhý době jsem si ji odblokoval, já ani nevím, co šlo za ten Minsk do toho banu. Ale úplně nevím, jak ho moc hrát, i když je předělaný. Tady jsem se poradil, myslím, že jsem se znova spotlal toho KPZ, ale to se nestalo. No a tak jsem tady vyrazil na ten mid. Přece jenom ten Minsk trošku zlepšili, takže to není tak strašně, jako to bylo, ale furt mě ta mapa nějak extra nebaví. No, já tady čekám, jestli tady nebudu mít nějaký rány. Baťák má velice dobrý dohled, má 400 metrů dohled a skvělou kamufláž. Takový metko, že se dřív používal i místo lighta. Tady jsem prováhal tu ránu na tu E50. No a tam se povedlo spotnout Futura. On asi pravděpodobně vystřelil. Tohle byl naprosto zbytečný autoaim, úplně jako. A vidíte, že jsem se ani nespotl, on už jak byl asi zacouvaný hodně vzadu, tak to. Tak mě nespotl. Že už tam byl ten keř. No a teďka najíždím sem, ale chtěl jsem vědět tu 140, ale tam se mi povedlo spotnout, proč je to. No a teďka vidíte výhru toho baťáka, toho strašnou sílu. Těch 1950 potenciál v klipu. Máte 273 mezi ranama, 5 ran po 390, no a vidíte, jak se to proč je to rychle rozpadlo. Že mu tam jednu ranu dala asi 34 dvojka. Nebo možná něco, to VKčko, nevím, kdo to přesně byl. Na těch 440. Takže hnedka první klip se mi tady povedl, jenom tu první ranu toho Futura jsem pokazil. A bude to tebe poslední rána, kterou jsem v týře pokazil, úplně jako ta první a to. No a teďka jdu využít znova potenciál toho klipu. Jo, teď vidím, že mě tam vyjíždějí, já přebíjím. Ten tank přebíjí docela dlouho, možná i proto, že to dělo je dost nepřesný, dost dlouho zaměřuje, během jako pohybu je nepřesný, máte jenom 6 stupňů deprese, to vás bude dost mrzet a 11 stupňů elevace a to taky jako pocítíte v nějakém kopcovitém terénu, už potřebujete zvednout dělo, tak jako ten baťák je občas frustrující na hraní v tom, že nebudete ty rány dávat tak, jak byste potřebovali. No a najíždím sem. Hnedka rána do 140. On nemá ty reakce, takže ho dobijím. Další rána do 50. Ještě dostal ránu od 140, ale byl to low roll. Mně se tady povedlo dobít a v tu dám přebíjet. Je to z toho důvodu, já pokud teďka bych chtěl dát ránu tomu Lancenovi, tak bych tam pravděpodobně přijel, ty rány bychom si vyměnili, já bych dal za 390, on dělal za 320 a pro mě teďka bylo daleko lepší začít přebíjet už teďka, abych ten klip měl nabitý třeba o 10 vteřin dřív, takže proto jsem teďka už dal přebíjet, ano tu ránu bych do toho Lancena pravděpodobně dal, možná by mi ani nevrátil, ale řekl jsem si, že radši budu mít nabitý klip o 10 vteřin dřív a budu moct dát nějaký šoty tankům, co tam spotnou. Tady jsem přesně jako netušil, co tady úplně dělat. Říkal jsem si, že na to Lancena nepojedu, protože je to zbytečný, že tam na něj jede strašně moc tanků, že spíš zkusím spotnout nějakého toho Futura. Tady jsem si myslel, že se teda projet, ale proč se to tam teda nedalo. A tady jsem měl být už určitě agresivnější a měl jsem si přijít na ten mid. Takže teďka už tady vydávám dopředu. Mezitím ten náš vyflank začíná pomalu padat, ale je to 5-1. Na pečka je to zatím jakž tak vyrovnaný, teďka jsem teda spotl, že ty naše tanky už nemají tolik HP, jak jsem si myslel. Takže na pečka prohráme o 2000 a ty tam navíc začínají umírat. Tam se mi povedlo spotnout to K91 PT. No a do boku jedna rána a ještě se štěstím druhá. A kde jsem úplně přelídl, že můžu střílet na tu 30. Teď jsem si toho všiml, naštěstí on přelídl, že mohl střílet na mě taky. Tohle. Nebylo dobře aimnutý, načiť to prošlo. No a vidíte, jak rychle jsem z nějaký hry, kdy jsem měl jako 2500 damage, takže prostě průměr najednou mám 4500 damage a už je to jako dost slušná hra, jo? Jako tu bestelitu toho klipu, který když jste schopný využít, aby vám ty rány ani nevracely, tak
to. No a ta hra bude, jak už jsem říkal, taková hořko-sladká pro mě. Jo, tady jsem si říkal, ty ještě 10 000 HPček mají. Já jsem ještě jako full HP, to ještě jako stihnu minimálně dva klipy a... Jako, už jsem se tady jako, jsem mě úplně leskli jako v oči, jsem říkal, to bude fakt jako skvělá hra. Říkám, to VKčko má ještě hromadu HPček, ta IS-3 je plná, TVPčko je plný, ještě nesvítili jak Tiger. No a tady se vydám dopředu. Původní plán bylo, že vyjedu tu IS-3. Jo, ale teďka začínám vidět... Tady jsem ještě doufal, že mu dám ránu, ale začínám vidět, že se děje něco, co se mi úplně nelíbilo, a to, že naši najeli ve třech do kepu. Jedině to tam může dekepovat ten Futur, a ještě tam je to TVPčko, takže já jsem tady si všiml toho JTho, no a řekl jsem si, že teda nasázím plný klip, protože kdybych střelil ty IS-3, tak bych jako dal 1650 damage a tady jsem věděl, že do toho JTho, protože teď už jsem našel to, že to je můj poslední klip, dám jenom 1950, že dám 1950. Ono teda, nebudu padat dost velký high roly, teď teda padl low roll, ale tady, já jsem nechtěl mířit do tracku z toho důvodu, že jsem jako věděl, že už asi rán dávat nebudu. Teďka, v ideálním případě, kdyby oni nekepovali, zabil bych tu IS-3. Nestřelil jsem do toho TVPčka z toho důvodu, aby to byl schopný dekepnout. To bylo, mě úplně nasral, že začal fokusovat na mě. Jsem si říkal, ten tam má dekepovat, jako proto jsem ho nefokusoval, aby mě to, protože TVPčko samozřejmě nejtěžší nejtěžší soupeř, ale tady bych určitě věděl IS-3, protože byla ke mně nejblíž. No a teď bohužel, já jsem ještě jako doufal, že třeba ta IS-3 jako pojede po mně, že ho tady nějak jako zmátnu, ale tady. Mi teďka dá ránu, mně se ještě povede jako odjet, ale už ten klip nestihnu dobít, takže ta hra končí kepem. Kdyby ty naši nekepovali, já bych tu IS-3 zabil a pak bych ještě určitě stihl dát jako celý klip do toho TVPa nebo do toho Jaktigra. Takže tam prostě mohlo být třeba nějakých 8600. Vidíte další problém baťáka, munice, ačkoliv jsem proměnil všechny rány až na jednu. Tak už mi bylo jenom 11 nábojů a musel jsem i kalkulovat s tím, že jsem si nabíjel hitový klip, který bych proti IS-3 rozhodně nepotřeboval. Byl by pro mě lepší APCR-kový, který bych mohl si jako trackovat. Já jsem to dřív jezdil jenom s jedním hitovým klipem, ale v dnešní době, kdy ty tanky fakt jako mají pancíř, tak si myslím, že ty dva hitový klipy jsou tak ideální. Ano, může vás to podělat v tom, jak máte málo munice, takže nejste schopný pořádně s tím kalkulovat, že třeba vám v nějaký delší hře zůstanou, já nevím, třeba 4 APCR-ka a 3 hity. A mohli byste mít plný klip, kdybyste měli prostě 7 APCR-ek. Takže si mě potřeba počítat. Tady jste viděli, jak zhruba toho bata hrát, prostě přepadávat, nechodit do nějakých jako čelních fightů proti víc tankům, jo? Vždycky si jako někoho odchytnout, ideálně najet dozad, přes ten dohled to hrát a není to úplně jednoduchý na všech mapách, ani tato, tady mě přál jako matchmaking, takže ani na tady by to nebylo jednoduchý, kdybych třeba jako chtěl hrát jako normální metko někde na E1, tak to rozhodně bych s batem dělat neměl, ale spíš si čekat na ty příležitosti, až udělají NMáci chybu, jako udělalo chybu to Progetto, jako udělalo chybu ta 140 s tou E50, že tam prostě najeli a já jsem pak mohl sfarmit se zad. No nic, podíváme se ještě na ty výsledky. No a nakonec to byla jenom druhá třída, tanky se ostřelovač, 6600 damage, 3 killy a 1100 asistence do nějaký spoty na toho Futura a track do toho Progetta. Tady vidíte druhý screen, prakticky s obou dvou týmů jsme zahráli jako ty desítky, jako já s tím batem a to jejich VKčko. Jinak zbytek týmu v obou dvou jako neudělal vůbec nic. TPčko prostě debil, vole, měli dekepovat, abych ještě stihl klip do té IS-3, to mě pěkně nastalo. To kdybych věděl, jak jsem klidně sfokusoval jeho. Škoda, že tam ty, jako ty na Hyrule to na JTho jako napadali, ale že nenapadali ještě víc, abych ho zabil. No a poslední screen vidíte, 19-19-18, to s baťákem rozhodně není to, co se vám bude jako dít. Běžně, že byste proměňovali takhle ty rány, jo, to dělá troll, takže tam fakt jako, to je si myslím hlavní nevýhoda toho bata, že to dělo strašně dlouho zaměřuje a je strašně troll a nemáte ani to sklopení. Takže tady si myslím, že aspoň jednu z těch tří věcí, aby měl lepší aim time, lepší přesnost a hlavně během otáčení a během pohybu a hlavně to, a nebo mít jako lepší sklopení, třeba aspoň 8 těch stupňů. Kdyby aspoň jedna z těch věcí se mu jako přidala, tak si myslím, že by mu to dost pomohlo. No nic, tohle pro dnešní video všecko. Jestli máte někde v garáži ještě jako zaprášenýho baťáka, tak si myslím, že i v dnešní době ho můžete vytáhnout. Je ten tank těžký na hraní, je to asi nejtěžší desítkový metko na hraní. Ne, asi K91 je těžší, ale tohle to bude jedno minimálně z těch nejtěžších merek na hraní, takže pokud jste jako fajnšmekři a chcete to vyzkoušet, tak si myslím, že i v dnešní době ten baťák má nějaký
nějaký své místo a chtěl jsem tuto hru ukázat i proto, abych toho baťáka tak nějak připomněl. No nic, tohle bude pro dnešní video všecko. Mohlo to být lepší, kdyby se to nekeplo, ale bohužel to se nedá nic dělat. No a já se budu se u nějakého dalšího videa. Mějte se a čus.